Milí spoluobčané, dnes se na vás obracím s výzvou, respektive se dvěma výzvami. Teď se nacházím na půdě oblastní charity Písku, protože provozuje už několik let dobrovolnické centrum Bonum. A toto dobrovolnické centrum je v současné době připravené přijmout další dobrovolníky. Proč se dvěma výzvami? První směřuje k vám, občanům, k vám, kteří jste schopní, cítíte se na to, a využili byste svého potenciálu ve prospěch sociálních nebo i zdravotních služeb ve městě Písku. Ta druhá výzva směřuje k poskytovatelům sociálních služeb, kteří v současné době zažívají nelehké okamžiky a jejich personální možnosti se velmi zúžují. Vy, kteří cítíte potenciál pomáhat v sociálních službách, obraťte se prosím na charitu, na dobrovolnické centrum Bonum a vás, poskytovatele sociálních služeb, žádám, pokud máte potřebu jakoukoliv v oblasti personální, obraťte se také na toto dobrovolnické centrum, případně na odbor sociálních věcí nebo na mě a pokusíme se najít nějaké řešení pro tuto nelehkou situaci. Více o celém procesu, jak se přihlásit do dobrovolnického centra a o tom, co se bude dále dít, vám sdělí pracovníci oblastní charity Písek. Každý, kdo by se chtěl stát dobrovolníkem našeho dobrovolnického centra Bonum a pomáhat v současné situaci, ať se obrací na koordinátorku centra Zuzanu Sochorovou, a to na telefonním čísle 731 549 777, anebo je možné přes naše webové stránky, přes online formulář, který je jednoduchý a je tam zveřejněn pod názvem Chci se stát dobrovolníkem. Naše koordinátorka se s váma potom telefonicky skontaktuje, pokud to bude přes tento formulář. Domluvíte se na podrobnostech, se píše s váma smlouvu o dobrovolnické činnosti, tím se stanete pojištění pro případ, kdybyste způsobili při tom výkonu činnosti někomu nějakou škodu. A koordinátorka vás také zároveň proškolí. Činnosti, ve kterých se můžete v rámci svého výkonu dobrovolnické činnosti uplatnit, jsou zejména rozvozy obědů, nákupy, praní a žehlení roušek nebo nějakého prádla, které je potřeba. Umím si dost dobře představit, že naši klienti vás rádi využijou třeba jenom k rozhovoru, jenom pro pocit, že někdo s nima je a mají si s kým popovídat. Všechno bude záviset samozřejmě na tom, jak se bude situace vyvíjet v momentě, kdy bude hůř a personál v našich zařízeních bude ubývat, tak je možné, že vás potom rádi využijeme i na nějakou odbornější práci. Na závěr bych všem, kteří budou ochotní nám pomoci, moc a moc poděkovala. A možná taková informace důležitá, kterou abyste věděli, i v momentě, kdy vás nebudeme třeba moci využít, protože nebude pro vás žádný uplatnění, tak to prosím neberte jako něco špatného, ale je to pro nás obrovská pomoc, že budeme mít vás jako potenciál připravený v momentě, kdy bude opravdu vaší pomoci potřeba. A upřímně si řekněme, kdybychom vás využít nemuseli vůbec, myslím, že to bude pro nás, pro všechny to nejlepší. Každopádně moc děkuju za ochotu, se kterou se hlásíte, a já jsem po zkušenosti z jara, kdy těch žádostí bylo opravdu mnoho, měla trošičku obavy, že ta současná situace bude trochu jiná, že už opadl takovej ten zájem, a opak je pravdou a mám z toho upřímnou radost a děkuju.